Bože, jsme vděční za to, šťastní, že jsme to zvládli. Jsou mega důležitý 3 body jednoznačně a moc si toho vážíme. 25 minut jsme začali velmi dobře. Měli jsme velmi dobrý přechod, bych řekl. Dobře jsme kombinovali na těžkým terénu. Po 25 minutách jsme přestali být aktivní a měli tam, myslím, dvě střely, buď já nebo kdo ještě, který ještě byli tečovaný, ale byli nebezpečný. Takže jsme apelovali, že máme blbý postavení vlastně v tým základním vyšším středním bloku a hodně se to kopalo a přestali jsme mít druhý balon posledních 15 minut, tam to bylo klíčový, jsme museli zareagovat a druhý poločas, zase jsme dobře začali, ale musím říct, že byly jedna dvě ztráty na středu pole, kde úplně přesně nevím, zmalil vápna, jestli to byl Lesek nebo Akniemi, teď přesně nevím, byla obrovská šance, kterou jsme přežili ze štěstí, že to blbě trefil. Takže víme, že jsme tam měli štěstí jednoznačně, ale pak jsme prostřídali a Jichy to krásně trefil po standardce a pak to uzavřel vlastně Krobí, kde to perfektně vyřešil a nakonec 3-0 s nulou i pro kluky vzadu, pro Tondu a pro celý tým je hrozně důležité, že jsme neinkasovali a střelili jsme poprvé, myslím, 3 góly, co jsme tady za rok opůrali. Je to tak, povedlo se. No, bodový plán moc nebyl, my jsme prostě chtěli zápas od zápasu a z každého zápasu urvat co nejvíc, pokud to půjde. A samozřejmě víme, že nás čeká jako teďka v sobotu Teplice, který si myslím, že to bylo jako potvrdí za si nejtěžší úkol, to asi určitě. A pokusíme se zase to urvat a musíme teďka vlastně se vrátit dobře a zregenerovat co nejlíp a prostě zkusit to urvat zase znovu, aby to bylo. Myslím, že by nám to zase strašně moc pomohlo. No, malinko se změnili jsme rozestavení, protože jsme věděli, že jsme byli hrozně málo nebezpečí. Tady máme asi víc hráčů na ose, to jednoznačně. A myslím si, že se uzdravili kluci, máme konkurenci v týmu, sice jsou to mladí kluci, ale velmi talentovaní. Jak Patrák se zvedá strašně, Krobot. Máme vlastně Brdíčka mladý kluk, který dal po druhé dneska v životě od začátku. Zlatan prostě se našel, Dáňa zůstal. Máme zdraví to jádro, musím zaklepat. A samozřejmě ty kluci, co začali hrát ligu, jak byl Halinský a jiní mladí kluci, tak už mají vlastně půl roku za sebou a je vidět, jako, že každý ten měsíc, každý ten týden prostě dělají progres. A musím aj říct, jako, že sám jsem nečekal, jak to bude vypadat pro dobré přípravě zimní a sám jsem byl v očekávání vlastně, jestli si to dokážeme převzít na to hřiště, protože nikdy nevíte o toho mladšího týmu, jak to vždycky jako, jak na to zareagujou a teďka dvakrát to musím zvládnout fantasticky. No tak samozřejmě cesta dlouhá, 3,5 hodiny, zítra musím udělat trénink úplně lehunký, regenerační, nějaký protažení, nějakou, no vlastně máme Leniu a Lucu, jako máme fyzio dobrý, který budou prostě protahovat jogu, budeme se starat o to, aby ty hráči, co jsou prostě nalomení nebo mají nějaký zdravotní problém, aby jsme dali dokupy na sobotu. A pak samozřejmě hrajeme Slavě až neděli, takže budeme mít další volno, můžeme dát klidně víc dnů volno, ale teď to prostě bude zase zásadní ten zápas, takže zítra regenerační, pátek před zápasem a sobotu ve 3 jdeme na to.